Takže čau lidi, vítám vás u pozvánky na můj Minecraft server a bude to server na 1.6.2. Tady můžete vidět, je to Minecraft server 1.5.1.5.1. Tu tam nevšímejte si toho, je to tam jenom tak napsaný, protože ten server jde teď u mě na počítaču, ale bude přes hosting, to se nemusíte bát. A půjdeme na něj a ukážu vám, co tam bude všecko. Takže je tady vítej na Coolcraftu. Tu má pravidla, tu máme. Nenadávej, neprosit o OP, po smrti nežádej o vrácení věcí, nestav věže jedenkrát jedna do vzduchu ani do země, negrifuj trestáno banem vězení, za šesté v chatu mluvit slušně, za zmizelý věci neručíme, poslouchat adminteám, reklamy zakázány. Toto by byly pravidla, ještě nejsou tak dokonale udělaný a půjdeme dolů. A za lagy se předem omlouvám. Půjdeme postupně. Já vám všechno ukážu postupně a tu máme, zde jsou varpy. Žádný varpy tu ještě nemáme. Jsou nastaveny, ale ještě je tu nemáme napsaný, takže to musíme ještě sepsat. Tu máme enchant. Tu máme enderchestka, kovadlina. Tu máme návod na rezidenci. Tu málo kdo lidí ví, tak tu bude návod na rezidenci, ještě taky není. Bude hotovej. Hned jak sem přijdete, tak už bude hotové, se musíte bát, ještě ho budu dělávat. Novinky na serveru zde, taky ještě nic, ale budou. Pak tu máme Tudma, tu máme mob arenu, která je zavřená, ještě není hotová, teprve se musí dodělat. Pak ještě vypnu déšť. A za lagy se teda omlouvám a tu máme party room. Jdete, hlašnete, takhle to tady problikává. Pak tu máme varp jídlo, můžete se jí udělat jídlo, zdarma si můžete vzít, jako vyzabije třeba. Tu máme řezníka, to tady je jenom jako, že tady jsou ty prasata, je to jenom jako, že tu máme kotle. Nějaký stoleček nebo něco takového a truhlu, který není. Zavřeme. Pak tu máme. Toto bude shop, který ještě není hotové, ten se ještě bude dělat. Dělám to celý sám, bohužel nemám tu, s kým bych to dělal. A tu máme admin team. Ten taky ještě není hotové. Všechno to bude hotové, nemusíte se bát. A omlouvám se, že mě tady dáká papoušek a tu máme VIP, který taky ještě není hotový. Nic se jí není, ještě není hotový vůbec a teďka můžu vám ukázat admin dům, do kterého se nedostane nikdo. A tu jsou volné shopy. A admin dům je tady ten strom, do kterého se nikdo nedostane, jenom já. Tady ta páčka tady nebude, teda... Tady už je rezidence, takže to nejde otevřít. A tu je admin dům. Tu jsou věci, které budou za odměnu... na nějakých eventech. Jsou tu všecky. Ještě boty. Tak a na vrchu je, tady ještě nic není, to ještě se bude dodělávat. Jde mi to na 20 fps, se omlouvám. A ještě, co bych tak řekl. Jo. Tady toto je admin house, toto není admin house, je to tajný východ. To nemůžu vlíst. Je to tajný východ. Tak, tady vylezete. Hradbama. Pak jsou tady tyhle sochy. Do vstupu do hradu. Takový divný. Pak tu máme jeřáb. Který se stavil podle Jirka Krále. Jirky Krále. Byl ve farmě. Když tak si ho najděte. Je to jeho výrobek, hrát trošku jsem si ho upravil. Tak děkuju za nápad. Pak tu máme dřevo nějaký,
Jakože se tu těží dřevo. A ještě tady nějakou lodičku postavím, a aby ta loď to bude odvážet. A pojede tadyma. Toto je uměle udělaný. A tady bude do moře někam. Ukázat nemusím. A ještě tu máme vězení. Tak tohle je vězení. Tam budete zavření, když něco provedete. Nebo zabanování, to se ještě rozhodne. Podle toho, jak to bude. Podle toho, co uděláte, a ještě tu vám můžu ukázat varpy. Máme tu Armintam, Dolly, Enchant, Jídlo, Mob, Arena, Návod, Novinky, Party, Řezník, Shop, Vězení, VIP, Volné shopy, Warp. Warp je, že tam budou všetky ty... to mám říct. Že tam budou všetky Warpy dohromady. A toto už bude asi všecko. Tuhle info... No jo, ještě bych chtěl říct, že mapa, kde můžete stavět, bude oddělená. Protože kdyby se náhodou měnila mapa na spavnu, tak abyste nepřišli o dům. Takže se to bude to měnit. To je jako budou dvě mapy. A ještě bych chtěl říct, že toto nejsou všechny pluginy, které tady budou. Samozřejmě, že tu bude víc pluginů, ale všechny nejsou tady na serveru, ještě to bude Messenger, omlouvám se. Potom tu budou všelijaký mob arena. Survival Games jsem přemýšlel, ale nevím ještě, tolik lidí tu asi nebude hrát. Takže když tak přijďte, IP bude v popisku pod videem. Bude to server přes hosting, stránka hostingu bude v popisku. Ještě se rozhodnu, kolik slotů dám. Ale uvidíme, kolik nás tady bude hrát, a když tak za koment budu rád, nebo like, odběr, ještě víc budu rád. A ještě... Jo. Ještě kdo by mě udělal web, byl bych moc rád, protože já s webem nemám takové zkušenosti. Takže tak. A to už bude asi všecko. IP v popisku pod videem. A tohle video vyjde asi v pátek. Myslím, ne, ve čtvrtek možná. A tak to už bude asi všecko, takže čau.